Organizace RUAH je organizace, která poskytuje v regionu Benešov a Benešovském okresu terénní odlehčovací službu, domácí zdravotní péči a služby mobilního hospicu. Inovaci, kterou bychom tady rádi představili, je spolupráce s místní akční skupinou v Posázaví s terénním, respektive s programem terénní a komunitní sociální práce. Naše pečovatelky a zdravotní sestřičky si od počátku všímaly toho, že klienti řeší nejenom zdraví svoje, ale také finanční záležitosti, řeší problémy s rodinou, problémy se závislostmi a v podstatě ORP Benešov z některých míst našeho okresu je pro ně prostě hrozně daleko. Cesta trvá 40 minut, autobus jede jednou za dva dny, skoro v některých oblastech. A výsledek je, že vlastně ti lidé mají úřady, kde by si mohli pomoci a kde by jim mohli pomoci hodně daleko. To znamená, že RUAH 3 roky zpátky oslovil starosty malých obcí prvního typu a druhého typu a požádali o spolupráci, ať už finanční, anebo v podstatě i podporu v oblasti sdíleného terénního sociálního pracovníka. Oblast byla následně rozdělena na 4 takové sektory a díky financím z Evropské unie byly vytvořeny 4 pracovní pozice terénního sociálního pracovníka. Máme kanceláře poskytnuté přímo od samých starostů, ale samozřejmě tam a většinu našich klientů nacházíme v jejich domovech a tam se snažíme poskytovat sociální práci, udělat prodlouženou ruku ORP Benešov a přiblížit ten úřad tomu klientovi. Podobných projektů v současné době v České republice běží asi 40, nicméně tyto projekty teprve začínají, my už za sebou máme poměrně dlouhou zkušenost. Od roku 2023 je možné finance čerpat pouze přes vlastně místní akční skupinu a výsledkem je to, že jsme nám oslovili místní akční skupinu Posázaví a ta nám poskytla administrativní a technickou podporu. Co se týče problematiky sociální práce na malých obcích, jak už jsem zmiňovala, z některých obcí jedničkového typu je prostě na ORP opravdu daleko. Nicméně nám se povedlo získat podporu, aktuálně je to 25 starostů a ti nás podporují nejenom slovy a nejenom kancelářemi, ale také finančně, protože ta vlastně pozice je financovaná z Evropské unie pouze jako mzdy pro sociální pracovníky. Vlastně provoz, samotný vzdělávání a další části jejich práce, tak jsou financovány od těch starostů. Problematika terénní sociální práce se řeší poměrně často. Prostě úřady jsou pro lidi daleko. To znamená mít otevřené oči, dívat se kolem sebe, jestli se v okolí nevyskytuje podobný projekt, do kterého by se mohly sociální služby, respektive jejich poskytovatelé, zapojit. A jak už jsem zmiňovala, těch projektů běží přibližně 50, takže určitě mít oči otevřené, dívat se a vnímat to, co se děje kolem mě.